vítám vás u nového videa, tentokrát je to zase tady s Feldasem. A tentokrát hrajeme zase minihru Bed Wars. Ne, to nemusíš, ale... A když my jsme na posteli! Aha, tak to já radši jdu pryč. Tam jsou tak hajzly. No, tak to můžeš zatím mezi tím už zase vyhledávat. Já jdu vyhledávat. Jej, vítám vás u tohle videa. Tady, jako MHD, jsou ještě Vánoce. V Německu se ještě Vánoce slaví asi v únoru, nebo nevím co. To jo. Třeba mají nějaký triple Vánoce, víš co? Kripl. Si nezhledem. Triple Vánoce forever. Hej, to je tam to, já vím, tak jsme ve hře. Hele, já už budu sbírat bronz. Já nezbírám bronz. Já sbírám hovna v kostkách. Ne, hovno v kostkách, v cihlový formě. Teď se na to podívej, teď to je jasné hovno. Vypadá, že upálené. Ne, ty možná, hele. Já sbírám radši bronz. To je něco jako Jan Hus, víš co? To hovno se nechalo upálit, aby bylo cihla. Jan Hus se nechal upálit, protože... Aby byl cihla. Ne, Jan Hus se nenechal upálit, aby byl cihla. No, ale tak jako vyznělo potom. Já nevím, jako třeba chtěl být cihla, třeba vím. Tak jo. Být rovnou na prostředek? Já. Můžu rychle, já to vědět. Jolo forever. Tak, já už mám nějaký ten základní armor. Já jsem myslel, že základní kámen. Základní shooter na tvůj dům. Základní armor. Stavím jako jediný na prostřed, víš co to znamená? Jo. Ne, to budou... Jatka. Ne, to budou many. Many goldový. Ještě bych si měl koupit aspoň nějaký krumpáč. To mě dělá vždycky problém, že já pak měl krumpáč a pak... Jsem skoro tam. Vlastně nikdo ještě jak já. Tohle největší fail. A ty znám poprvé, co jsem tam na... jsem tam první. Co si děláš, srandu? Jak to udělal? Co? Tě zhodil nebo co? Ne, on se tam stavit. On se tam byl postaven. Aha, takže to... ale jsi tam první, ne? Nebo co? Nejsem tam první, on se tam byl první. Aha, takže jsi to nestihl. Nestihl, protože on se stavil úplně z druhé strany. Aha, tak to jo. Tak... tomu jsem říkal mi celkem stejně. I don't give a fuck about that, kurva, se tady zastavil. Přemýšlel jsem o tom někdy. Víš, proč jsou ty kostky tak hranatý? Ne. Aby si myslel, že ta hra je těžká. Kdyby, jako, kdyby to byly kulatý kostky, tak to snad prostě, to nikdo nehraje, kdyby to bylo moc lehký. Teda. Víš do té... co? Kdyby čas. Kdyby to té... prostě viděl samý kostky, co by si pověděl, to je hra pro nuby, to je moc kostek, kostek, kuliček. Ejo. Tak je, to jste asi ale jenom kdyby fakt Minecraft to byly jako kdyby to tady bylo kulatý a nehranatý, to by nešlo. No, moje nebylo. To jsi říkal právě. Jestli to na prostředek, jestli tam kdo není. Já si žiju svůj karavanový příběh. Jako na, zase... máš co tam? No. Taky jsem se tam měl možnost, ale vypadá tak to už je. A mě neslíp. To úplnej blbec. Jo. Nesu u sebe 23 goldů. Fakt? Bylo by to vtipnější, jak spad... hele, proč jsme tady tři? Proto to asi většina líbla. No, dobře. Možná proto se nikdo nestavil na prostředek, no? Aha. Ty VIPčka, oni všechny vykikujou a potom odejdou. Jo, to je taky lemíka, jak... Ty jsi teda vedle mě, ty jsi teda žlutej. No. Jsme proti růžovýmu.
Tak se postav ke mně, nebo já se za chvilku postavím k tobě. No a ten růžovej se dřív postaví ke mně, jak k tobě, protože já mám cestu na střed, takže... Tak si... já se postavím za chvilku k tobě, jenom si tady něco nakoupím. Já to švihnu ten a rychle koupím nějaký... Co to měl? Lepší. Už jde, kámo. Tak? Tak já se za chvilku tady nabíš. Já bych si to rád se zkušel zničit, ale... Počkej, tak já se za chvilku začnu stavět v tady. No, ale já si tady jako ničím cestu už takhle. Počkej, já jdu za tebou, hele, já si nakoupím bloky. Hele, běžím. No, běžím. Pomalu se stavím k tobě. A hlavně nespadnu. Já už se stavím k tobě. Mě hlavně nezestřel nebo něco to. Jsme tady tři, poznám, jestli jsi šmigovej nebo... No já vím, ale jakože já bys... Já tě znám totiž. Hezky, že mě znáš, já znám tebe. Ty karavany jsou divný. Tady teda tahle z toho byla divná. Ale má jako plno goldů, takže... To si ještě můžu koupit za goldy, nějaký lepší meč. Hej, až ničíme toho růžového, tak bychom mohli poničit ty ostatní postavy. Jo. Takový tour za postelema. Já jsem si koupil asi 400 taky. No ale seš to ty, už jsem se lek. Tak jsem tady hledat a dejím, že mi dáš nějaký gold. Mám 4, ale za to si myslím Lukáši koupíš, takže tu máš. Já jsem ti dal bloky, já jsem byl. Tady máš další. Počkej, já to už koupil. Mě bordel. On tam chodí pořád po tom prostředku, tak nevím, jestli to. Aha. Co jako teďka udělal? Počkej, já se tam yeah. Něž postavím. Kde růžový, kde nastřelí? Jo, on se tam, já se tam nastřed postavím, ale vršku. Já nevím, jestli má luk, jako, ale kdybych žil, takže... Já to hodně orysku. Zajímavý. Jo, jenom díky za ty baldy. Hej, a jak víš, že jsme tady tři? A jo, tamhle tabulka. Tabulka. A jo. Hej, já se asi postavím tamhle k tomu červenýma s něčím postel. Já bych se taky jako vstavil, ale za to, že mám docela tu cestu na prostředek, tak bych to jako neměl nějaký... Tak já se tam začnu stavit, jo. Pojď začni. Prej. Tým? Jir tým? Krban. Ty vole, takovýho kovu. O, tady tento má. Dádo. Jo? Ty jsi zelená. Rychle, jdi za ním, jdi ho sejmout, já ti budu říkat jeho lokaci. Jde ke mně, on jde ke mně. Jak jde k tobě? No, má strange potion, zabije mě. Ke mně taky tím pádem. No. Ty říkal ti za ním. Já nevím, ale... Jsem si myslel, že on se nedíval. Jsem prostě přispěl. Strange, to stojí 7 goldů, já nemám ani gold. To je port 0. Škoda, tak mi říkej, kde je. Teď je na své base. Má k tobě samozřejmě cestu. Já bych chtěl goldy, ale nevím. Co dělat jedno takovou je? Lol. Bude asi ještě celka na lol. Já vím, že na tebe. Ne, sbírá goldy. To by mě fakt zajímalo, co za ty goldy všechno kupuje. Tak ten strange potion třeba. Mě by se taky hodil, protože já nezabiju, ne? Já nevím, proč tady to sbírá, když to mám tvůj inventář. Je tom konci. Trefuju tam něco. Vyhrál jsi to? Zodpojil. Vyhrál jsem, nice. Vyhrál jsem.